Synáčku, můžeš mi vysvětlit, proč propadáš z matiky? Mami, já se opravdu snažím v tematice, ale ta učitelka nám dává příklady, které ani nedávají smysl. Jak jakože nedávají smysl? Matematika vždycky dává smysl. Ty ses na to jenom klasicky ani nepodíval. Tak, děcka, vytáhněte si papíry, napíšeme si jednoduchou slovní úlohu. Píšte si. Babička má 2 jablka. Děda vezme 3. Každé jablko má hexagonový tvar s perimetrem vektoru C, který v návaznosti na hustotu strouhanky pečlivě vybírá stupně trouby. Kolik takovýchto jedinců se seběhne, aby vytvořilo těsto manifestované cibule? Máte na to 5 sekund, začínáme teď.